Přistoupíme k dalšímu bodu. Číslo 6. Bude to bod číslo 6. Tento bod se jmenuje schválení investičního záměru dotace na úpravy válečných budov. Pane tajemníku, proč? Jste jenom, že každý dotační orgán má jiné požadavky, takže my jsme sice schválili dotace, ale vyložené hydro k tomu usnesení, že schvalujeme ne vlastní zdroje, nebo že schvalujeme dotaci, žádost pro to, že schvalujeme, ale tím konkrétně v kontextu, že schvalujeme investiční záměr. Tedy je součástí všech těch materiálů o dotaci, které jsme dávno podali, ale oni chtějí vyložně od zastupitelstva slyšet, že schvalujeme jenom žádost pro dotaci, a že schvalují ten investiční záměr na veliký 150 000 Kč. Je to hrozné, ale je to tak. Dobře, myslím si, že ten prostor na to máme, tak jsme jak si dostali tomuto požadavku. To usnesení teda by mělo znít takto. Zastupitelstvo, tady. Ministerstvo, zpět usnesení. Zastupitelstvo města souhlasí s investičním záměrem k žádosti o státní účelovou dotaci na zabezpečení péče o válečné hroby. Číslo žádosti z portálu EDS 2.51/2016, hvězdička 307. Kdo je pro přijetí usnesení? 14. Proti, zdržel se.